Byly to nepostradatelné poklady technologie, které nám přinesly moderní svět. Bavili nás, organizovali, umožňovali vstup, zachycovali vzpomínky a přepravovali nás z bodu A do bodu B, než jsme je vyměnili za novější a lepší. Technologie se vyvíjí velmi rychle. Ale některé se ještě pořád drží. Oni si ještě vyrábí desky? Jen se k nim moc nevažte, protože co je nové, už brzy zastará. Ona se ještě vyrábí CDčka? V moderních zázracích dnes představujeme retro technologie. Moderní zázraky, retro technologie. Není tomu tak dlouho, co byly všechny tyhle věci součástí našich oblíbených hraček. Hraček, bez nich jsme se nemohli obejít a které jsme zdráhavě odkládali na půdy a do garáží. Tyto zdánlivě primitivní výrobky byly kdysi naším spojením se světem a s ostatními lidmi. A bez ohledu na to, jaké vymoženosti používáme dnes, vždycky na ně budeme vzpomínat s nostalgií. Vzpomínáte si na těžkopádnou elektronkovou televizi a její otravnou anténu? Od 40. let byla tato ikona naší vstupenkou do světa zábavy a novinek. Za nic se neplatilo, za všechno platila reklama. Nebyla kabelová televize, žádné zbytečné dráty, žádný talíř satelitu. K příjmu tohoto signálu bylo zapotřebí buď mít anténu na střeše, nebo tuto pokojovou anténu nahoře na televizi. CRT televize vděčí za svoji velikost a váhu velkému tubusu a olověné vrstvě na obrazovce, která chránila diváky před nebezpečným zářením uvnitř. V CRT obrazovce funguje katoda jako rozžhavené vlákno, které je umístěno ve vákuu uvnitř skleněného tubusu. Paprsek se skládá z proudu elektronů, který vychází z katody a je soustředěný do bodu a dopadá na fosforem pokrytou zadní stěnu obrazovky, která díky tomu světelkuje. Magnet tento paprsek navádí při pohybu přes 525 horizontálních řad na obrazovce, nejdřív liché a pak sudé řady, a to tvoří obrázek. Toto se odehraje 30krát za vteřinu a vytváří souvislý obraz. Toto je standardní CRT televize. Obrazovka má mírně vypouklý tvar, takže odráží trochu více světla. Vzadu je větší a je trochu těžší a zabere tak víc místa na stolečku či ve stěně. Řekl o trochu těžší? Tehdejší televize, řekl bych, vážily alespoň 70 až 100 kilogramů, takže na stěhování byly potřeba 2 silní muži. Dnešní televizi s plochou obrazovkou uzvedne i starší dáma. Ty s úhlopříčkou 40 či 42 palců váží okolo 15 až 20 kilo. Původní televizní signál byl analogový a zdál se přijatelně kvalitní, protože jsme nic lepšího neměli. Dnes je analogový signál nejenom zastaralý, ale vlastně už je to vyhynulý druh, a to díky digitální revoluci poháněné binárním kódem z jedniček a nul. Analogový signál je vlna. Představte si ji jako vyslanou sinusovou vlnu a naproti tomu nuly a jedničky. Výhoda digitálního signálu je, že se dá neustále zvyšovat hustota vysílaných dat a tím se zlepšuje rozlišení. Jinými slovy, to, co máme dnes za vysoké rozlišení, bude za 10 let považováno za nízké rozlišení. Digitální televizní vysílání začalo na konci 90. let. O 10 let později se osud analogového vysílání zpečetil. Toto jsou krásky s plochou obrazovkou, které zdobí zdi dnešních obchodů s elektronikou. Máme tu plazmové televizory, LCD televizory, všechny s vysokým rozlišením a samozřejmě na nich taky obraz ve velkém rozlišení promítáme. LCD a plazmová technologie spočívá v malých miniaturizovaných komponentech, které vytvářejí obraz nejvyšší kvality a umožňují nám tak zbavit se velkého tubusu. Navíc nevytváří nebezpečné záření, takže není třeba těžké stínící sklo. Ale se svou milovanou pokojovou anténou a starou televizí se ještě loučit nemusíte. Do prodeje byly uvedeny konvertory, které zesilují signál z pokojových antén. CRT televize mohou být připojeny ke kabelu či satelitu. Digitální revoluce zapříčinila zánik mnoha technologií. Nejznámější z nich je asi vinilová deska.
Od 50. do 70. let si američtí puberťáci asi nepovažovali žádného svého majetku tolik jako své sbírky desek. Desky hrané z gramofonů či jukeboxů hudebně podkreslovaly naše nejkrásnější vzpomínky. Možná, že i vy, či vaši rodiče jste se zamilovali při hudbě hrané z těchto desek. První pásky a kazety nadvládu desek oslabily, ale teprve digitálně popsaný kus plastu nakonec tuto nadvládu svrhnul. Do poloviny 80. let přestal nahrávací průmysl v podstatě desky vydávat. Samozřejmě pokud je v dějinách nějaké ponaučení, pak to, že kdo s čím zachází, tím také schází. Od konce 20. století se hudební znalci navrací ke zvuku jehly jezdícím v drážkách desky. V Rainbow Records v Canada Park v Kalifornii lisují desky už od roku 1955. Tehdy jsme vyráběli něco okolo 6 až 8 tisíc kusů denně. V 60. letech jsme byli větší a pohybovali jsme se okolo 30 až 40 tisíc kusů denně. Největší náklad byl v roce 77, když zemřel Elvis. Během 3 dnů po Elvisově smrti jsme vyráběli 60 tisíc kusů denně. Do konce 80. let se náklad v Rainbow snížil na 10 tisíc denně. Ale díky věrným zákazníkům a zapáleným sběratelům desky nikdy nevymizely. A dnes dochází k zajímavému vývoji. V dnešní době vyrábíme něco k 25 tisícům kusů denně 6 dní v týdnu. Vinyl rozhodně zažívá obrození. Výroba vinylové desky byla vždy z části věda, z části mechanika a z části řemeslo. Dnešní postup zahrnuje některá technologická vylepšení, ale základy zůstaly. Ve studiu se hudba zaznamená v podobě magnetického pásku či digitálního média. Tento zvukový záznam se nahraje do počítačově řízeného soustruhu, kde ho rozpárený safírový hrot vyryje v podobě souvislé drážky do lakovaného hliníkového disku. Drážka je mechanickým přepisem frekvence a amplitudy zvukových vln. Nízké basové tóny mají širší drážku, zatímco zvuky s vyšší frekvencí mají uší. Pak je tento disk poslán do Rainbow na rozmnožení. My ho postříkáme stříbrem a pak ho ponoříme do nádrže, aby se povrch ponikloval. Stříbrná vrstva na povrchu je elektricky vodivá, takže tudy projde proud a tak se může pomocí galvanizace přichytit nikl. Pak obě části oddělíme a máme z toho pozitiv a negativ. Negativní otisky stran A a B se nazývají masterkopie a umístí se zpět do galvanizační nádrže, kde se vytvoří pozitivní otisk zvaný matka. Z jedné matky se dá bez ztráty kvality získat až 40 negativních razidel, pomocí nichž se vylisuje konečná deska. Nyní věda ustupuje mechanice a řemeslu lisování desek. Toto je list na desky. Máme zde 2 etikety. 2 razidla, která obsahují zvukový záznam. Tato razidla přichytíme na kopyto stranu A i stranu B a tady je etiketa strany A i B. Dělníci nasypou do stroje kuličky z PVC. Stroje je rozstaví a vytvoří z nich tvárný kotouč, ze kterého se stane deska. Polyvinylchlorid neboli PVC má asi 330 stupňů. Lis má při stlačení teplotu také 330 stupňů. Vyvine tlak 900 kg a vytlačí to přebytečnou hmotu, asi jako když děláte wafle, ale místo těsta z toho vytéká vinyl. Asi za půl minuty se na druhé straně objeví vylisovaná deska. Poté, kdy se deska vylisuje a schladí, dostane se k ořezávacímu stroji a ten odřízne přebytečný materiál.
Tyto okraje recyklujeme a znovu použijeme. Jakmile je deska ořezaná, je v podstatě hotová. Zbývá jen kontrola kvality a balení. Pro srovnání, Rainbow Record vylisuje asi 100 000 CDček denně ve sterilních prostorách na druhé straně továrny. Podíl CDček na trhu se zmenšuje, z velké části díky rozmachu stahování dat a z menší části díky obrodě vinilu. Ale pro některé však vinyl nikdy překonán nebyl. Toto je zóna bez digitálních nahrávek. Vítejte ve sbírce desek, kterou jsem založil v roce 1974 a kde je má osobní sbírka 50 078, dalších 450 000 dlouhohrajících desek, 300 000 je klasika, 100 000 je jazz a 100 000 ostatní. Desky jsou naskládané do výšky 4 metrů. Sandy má pro desky vášeň a nestydí se za svůj názor na CDčka. Ztrácí to hodně z jemnosti a zemitosti původního vystoupení a autenticita je všechno. Když přijdete o autenticitu a poctivost a přijmete fakt, že technické vymoženosti jsou dobrou náhradou hudebního zážitku, tak podle mě se necháváte šidit. Každý milovník desek by byl při pohledu na bohatší sbírku desek, než má on sám, v depresi. Toto je první úplná nahrávka Bizettovy Carmen, nahraná v roce 1913 a vydaná v Berlíně v Německu jako gramofonová deska. Mozartova 40. symfonie nahraná v roce 1926 v Berlíně. Bruno Walter diriguje orchestr Berlínské státní opery. Ale na vinilech nepřežívá jen klasika. Dnešní úspěšní zpěváci se vrací na desky a mladí objevují to, co jejich rodiče dávno znají. Existují fandové, kteří pořád kupují desky, ale to, co dnešní průmysl vážně pohání, jsou mladí mezi 13 až 24, kteří objevili novinku zvanou deska. Víte, když mi lidé položí tu známou otázku, čím se živíte, vždycky odpovídám, vyrábím CDčka a desky. A vždycky na to slyším otázku, oni se ještě vyrábějí desky? Pak je překvapí, když jim řeknu, kolik jich vylisujeme. Nedávno jsem byl na oslavě a seděli jsme u stolu a na stejnou odpověď, vyrábím desky a CDčka, se mi dostalo reakce, ona se ještě vyrábí CDčka? Dlouho předtím, než přišla televize a hudební nahrávky, se lidé pro zábavu a poučení obraceli k tištěnému slovu. Uklidňující klapot klávesnice, povědomá vůně a dotek novin. Je možné, že přijdeme i o to? Zatímco jsme se loučili s pokojovými anténami a deskami, přišla nová éra, počítačová éra. Dnešní počítače se neustále vyvíjejí, ale jedna věc zůstává stejná. Spolehlivá klávesnice. Klávesnice se zrodila u psacího stroje, který zastaral v 80. letech, poté co jako všudy přítomný stroj ovládnul většinu 20. století. Psací stroje rozhodně znamenaly revoluci. Předtím jsme museli všechno psát v ruce a dobrý písař na stroji dokáže psát rychleji než nejrychlejší ruční písař. Přiznejme si to. To, co napíšu ručně, nemusí ostatní přečíst, ale když píšete na stroji, tak si to může přečíst opravdu každý. Psací stroj přitáhl na pracovní trh ženy a zavedl do tehdejšího obchodního světa standardy. Stal se nezbytnou náležitostí spisovatelů, sekretářek a novinářů. Americký vynálezce Christopher Scholes se svými 2 obchodními partnery vyvinuli v roce 1874 první komerčně vyráběný psací stroj. Svoje první psací stroje nechali vyrábět u firmy Remington a synové, která vyráběla střelné zbraně a šicí stroje. Podivně vypadající přístroj byl zpočátku spíš zajímavostí a prosazoval se pomalu, protože obchodní i osobní korespondence byla vždy doménou psacího písma. Mark Twain, který údajně odevzdal vůbec první na stroji psaný rukopis, neměl psací stroj rád, protože pro něj byl divný. Dokonce i první stroje měly zpočátku matoucí uspořádání písmen.
Klávesnice QWERTY, jež získala své jméno díky prvním 6 písmenům vrchní řady, se nakonec stala obecně přijímaným standardem. Někteří tvrdí, že toto uspořádání umožňovalo prodejcům snadněji napsat slovo psací stroj, když stroj předváděli, jelikož všechna písmena byla v horní řadě písmen. Ale praktičtější vysvětlení je, že často používaná písmena musela být oddělena, aby se stroj nezasekl. Zpočátku stroj prošel určitými konstrukčními změnami. Zmáčkneme klávesu a okamžitě vidíme, jak úderník naráží na pásku. Tento stroj nazýváme otevřený psací stroj. Tohle je konkrétně model Remington 10, konstrukce, která dominovala tak asi 60 let. Ve 30. letech začaly různé společnosti vyvíjet elektrické psací stroje, které dosáhly jen omezených úspěchů v obchodních společnostech. Obrovský vývoj, co se psacího stroje týče, proběhl v roce 1961, kdy IBM uvedlo svůj Selectrix. Měl jediný úderník ve tvaru golfového míčku, který se po zmáčknutí klávesy natočil na dané písmeno a udeřil. Pak na počátku let 70. vyvinulo IBM Selectrix, co dokázal opravovat. Předtím jste museli buď použít gumu, což nebylo moc efektivní, a navíc se vám do stroje dostalo hodně gumových hrudek, anebo jste museli použít tekutý korektor. Jedna verze stroje, který byl schopen opravovat sám text, měla zásobník s inkoustem nasáklou páskou, jiná verze měla pásku z opravitelného uhlíkového filmu. Po překlepu zmáčknul uživatel klávesu oprava a následně chybné písmeno. K opravení překlepu s inkoustovou páskou se namísto aplikovala krycí páska a chyba byla pryč. U uhlíkového filmu se chyba dala odstranit přímo z papíru. Tato jednoduchá funkce možná prodloužila život psacího stroje o pár let, ale jakmile se v polovině 80. let uchytili počítače, bylo dobojováno. Mocný psací stroj, který nám dobře sloužil skoro století, upadl do zapomnění. Podobný osud potkal další ikonu tištěného slova, vyvinutou na konci 19. století, cyklostyl. Cyklostyl používal buben naplněný inkoustem, na jehož vnější straně obíhala vosková forma, která potiskovala vkládané listy. Někteří si ještě pamatují, jak se dělaly kopie dříve. Museli jste točit klikou, ušpinili jste se od inkoustu a určitě si pamatujete vůni nejen toho inkoustu, ale i toho samotného papíru. Kopie taky nebyly moc kvalitní. Pak přišla v roce 1959 s revolučním vynálezem společnost, jejíž jméno se stalo synonymem kopírování. To byl konec cyklostylu. Kopírka Xerox 914 spojovala princip fotografie a elektrostatického tisku a navždy změnila obchodní svět. Svět přešel od cyklostylu, kde jste museli otáčet klikou, ke stroji, kde stačilo zmáčknout knoflík a udělat si 1000 kopií, které jste mohli hned vzít, sešít a založit. A dnes si děláme digitální kopie věcí, které možná nikdy nebudou ani vytištěny. Ale existuje jedno odvětví, které se stále musí spoléhat na potištěný papír, tedy aspoň prozatím. Od doby, kdy začaly v roce 1704 vycházet první pravidelné noviny, se Američané obraceli k novinám, aby se dozvěděli o novinkách ve svém městě, státě i celém světě. Ranní noviny a káva je hluboce zakořeněný rituál, kterým se připravujeme na denní schon. Ale musí se noviny obávat o svoji budoucnost po těch úspěšných stoletích? Průměrný náklad 25 nejúspěšnějších amerických deníků se propadl o 7% mezi lety 2007 a 2008. Ale proč? Jedním slovem konkurence. Noviny už se s konkurencí setkaly, ale tentokrát si ji sami vytvářejí. Houston Chronicle neboli Houstonské listy, jeden z 10 nejprodávanějších amerických deníků vlastněný Hearst Corporation. Tyto noviny spustily v roce 1994 svou webovou stránku. Bylo tu rádio, byla tu televize a dnes vidíme nástup internetu. Ale tentokrát jsme se rozhodli internet přijmout a použít tuto technologii pro svůj prospěch.
Tisk a internet spojili své síly. Lidé v redakci brali naši webovou stránku jako zajímavého koníčka. To se změnilo až s tím, jak se internet stal hlavním proudem. V dnešní době se čtenost stránky houstonských listů www.chron.com pohybuje v průměru na 80 milionech přístupů měsíčně, zatímco náklad tištěné verze se pohybuje okolo 1,5 milionu v pracovní dny. Pod dohledem šéf-redaktora listů spolupracují obě redakce při zpracování zpráv od stovek reportérů. Pro ně se hranice mezi tištěným a elektronickým médiem setřela, jelikož pracují vlastně pro obě redakce. Dow Jonesův index dnes výrazně vzrostl. Pod troskami je pravděpodobně pohřbeno 19 lidí. Pořád tam můžeme dát to o větrné energii. Jsou v terénu a informují o událostech a pak ve velmi krátkém čase přinášejí zprávy sem. Titulkář dá článku zajímavý titulek. Ilustrátoři a vizuální editoři pak vše zabalí do lákavého obsahu. Dají tomu současný vzhled. Konečné rozvržení stránky jde do tiskárny, kde ho obří rotačky ohromující rychlostí vytisknou. A pak noviny dodáme našim čtenářům až před dveře do 5:30 ráno. Nyní si porovnejme náklady na tisk deníku a jeho online verzi. Používáme asi 200 metrických tun papíru a asi 4,5 tuny inkoustu denně. Stránky našich novin mají servery, které mohou stát tisíce dolarů. Nepotřebujeme tiskařské stroje za miliony dolarů. Není potřeba utrácet za expedici, nemusíme se starat o dodávky a rostoucí ceny benzínu. A online verze nabízí i další výhodu oproti tištěné verzi. Největší rozdíl mezi online a tištěnou verzí je, že tištěná je záznam bodu v čase. Je to obrázek světa z 10:30 předchozího večera. Webová stránka se po celý den aktualizuje. K obsloužení jak tištěné, tak online verze se museli novináři přizpůsobit. Když jsem před mnoha lety byl reportér, mohl jsem strávit celý den psaním článku o 750 slovech. Ale dneska to už nejde. S rozvojem internetu se musela změnit každá práce v redakci. Z reportérů se stali blogeři, z fotografů se stali střihači videí, z editorů se stali webdesignéři, dokonce i z karikaturistů se stali 3D animátoři. Takže chystají se noviny zrušit tištěnou verzi? Kdybychom dnes zrušili tištěnou verzi novin, tak bychom se izolovali asi od 1/3 obyvatel v Houstonu, protože i když se internet stal skoro všudy přítomným, pořád ho nemá každý. Ale jak dlouho budou ještě tyto dvě formy koexistovat? Existuje hodně lidí, přesněji řečeno 78 milionů z poválečné generace, kteří využívají obě varianty, ale dnešní teenageři už vyrůstají jen z digitální verze. Nacházíme se uprostřed mediální revoluce a revoluce nekončí remízou. I tak bude vždy jiný pocit vyplnit si nedělní křížovku perem nebo možná tužkou. Ať už se vám to líbí nebo ne, musíte uznat, že digitální technologie nám začínají ovládat život. A to v nemalé míře díky malým technickým hračkám, bez nichž už nemůžeme žít. MP3 přehrávač nahradil Discmany. Discmany nahradili Walkmany a ty zase desky. Bez ohledu na to, jak jsme je měli rádi, byla vyhlídka na něco ještě kompaktnějšího vždy lákavá. To samé platí i o telefonech, foťácích a organizérech. První fotoaparáty rozhodně nebyly moc osobní. Byly to velké obří stroje, které stály na obří trojnožce. Fotili jen profíci. Ale když se začaly vyrábět menší a menší foťáky, stalo se z toho něco, co zvládneme i my dva. Takové uchovávání vzpomínek bylo důležitou součástí rodinných tradic. Ale nebylo to vždy tak jednoduché. Aspoň dokud jedna společnost nenaplnila naši touhu po okamžité radosti. Koupili jste si film, dali ho do foťáku a když jste ho vyfotili, tak jste ho odnesli do drogérie a oni ho dali vyvolat. Model 95 se začal prodávat v roce 1948 a se zavedením tohoto fotoaparátu s polaroidovým filmem bylo možné vyvolat fotky přímo na místě.
Okamžité fotky. Dnes je máme za samozřejmost. Ale v roce 1948 byl Polaroid revoluční. Uživatel něco vyfotil a pak zatáhl za poutko. Negativ spolu s papírem prošly přes válečky, díky čemuž se uvolnily chemikálie ve váčcích v papíru. Válečky rozetřely chemikálie po negativu, čímž spustili chemickou reakci, která fotografii vyvolala. Po 90 vteřinách se negativ odloupnul a vyhodil. V roce 1972 představil Polaroid model SX70, který mohl vyvolávat fotky bez práce a bez negativu. Není tomu tak dávno, co jsme měli zvlášť fotoaparát, telefon, adresář, kalendář, hudební přehrávač a počítač. Ale dnes je trh zaplaven přístroji, které tyto funkce kombinují a sednou vám přímo do ruky. Starší verze zastarávají hned, jak vyjdou nové. Příhodně nazvaná společnost Palm AS se Sunnyvale v Kalifornii uvedla pradědečka všech dnešních vychytávek do ruky. V roce 1997 jsme uvedli Palm Pilota. Ten se hned stal kulturním fenoménem ve světě mobilních počítačů, protože lidem umožnil zaznamenávat informace za pochodu a bez klávesnice. Byl založen na dotykovém ovládání a mohli jste na něm psát písmena. Vlastně jste se museli naučit velice specifický způsob psaní písmen. Navzdory nárokům, které na uživatele kladl, byl tento oslavovaný adresář překvapivě úspěšný a stal se argotickým výrazem pro všechny digitální asistenty neboli PDAčka bez ohledu na značku. Původní Palm Pilot ukládal kontakty, úkoly a poznámky a měl kalkulačku a to vše jste mohli ovládat pomocí jedné úžasné aplikace. Tou aplikací byla synchronizace s počítačem, takže byly všechny vaše informace v bezpečí. Zatímco vám Palm Pilot organizoval život, mobilní telefon vás spojoval se světem. Podle dnešních měřítek byly tehdejší verze drahé, nespolehlivé a vypadaly divně. Ale osvobozovali od kabelu a to za to stálo. Pokud jste ho měli, byli jste moderní. Vývoj mobilních telefonů udělal z některých starých věrných strojů šrot, od modelů s otočným číselníkem po autotelefony. Někteří dokonce věštěli zánik i pozemní síti, základu moderní komunikace, která nám tak dobře slouží už od dob Alexandra Grahama Bella. Dnes je mobilní telefon i organizér, zároveň i počítač a má i další funkce. Říká se mu chytrý telefon. A na rozdíl od svých předchůdců má i klávesnici a je čím dál tím menší. Klávesnice jsou základní, protože to ony stojí u přechodu od palmtopů k chytrým telefonům. Paradoxním faktem je, že plnohodnotná velká klávesnice funguje, ale malinká klávesnice také, protože používáte jen své palce. Chytré telefony zatloukly hřebíček do rakve některým spolehlivým starým strojům, protože je všechny nahrazují. Naším prvním ikonickým telefonem byl Treo 600 z roku 2003. Toto je první opravdový chytrý telefon. A pak v roce 2007 jsme přišli s Centrem, který skrýval neuvěřitelný výkon v malé krabičce, ale zároveň nebyl drahý a byl dostupný. Telefon se nevyvíjí jen jedním směrem, ale několika směry. Stane se vaší bankou, stane se vaší kreditní kartou, stane se nástrojem pro poučení, nástrojem pro cvičení, rádiem. Stane se vašimi klíči. Pomocí něj budete nakupovat i se prokazovat při nástupu do letadla. Tohle bude vaše letenka na další let. Víte, vyvíjí se do spousty směrů různých prvků, které se v této bezdrátové věci spojí, protože telefony budou chytřejší a chytřejší. Ale přinesou všechny tyto výhody zánik komunikace tváří v tvář? Největší problém s chytrými telefony je, že uživatelé vždy chytří nejsou. Jsme na těch telefonech tak závislí, že zapomínáme na důležitou věc a to, že je čas je zapnout, ale i vypnout. Počítačové čipy používané k předávání informací jsou ty samé, které vám umožňují pohyb. Ale některé věci, i když zastarají, z módy nikdy nevyjdou. Každý si pamatuje na svou první lásku a první auto.
Pro některé jsou to dvě shodné věci. Jen málo fanoušků je do svých vozidel natolik zamilovaných jako milovníci klasických Mustangů. Své sběratelské kousky řídí, leští, vystavují a baví se o nich s ostatními milovníky klasických Mustangů. Ale pod kapotou jejich veteránů je zastaralá technologie. Tady vedle mě stojí dva vozy Shelby. Model 1968 KR500 a model 2009 GT500. Ukážu vám rozdíl v technologiích včerejška a dneška. Začneme tady s tou 68. Otevřeme kapotu. Má v sobě motor 428 Cobra Jet s karburátorem. Až do 80. let spalovací motory poháněla karburátorová technologie. Vzduch se nasál zvenku a prošel přes filtr do karburátoru. Zatlačením na plynový pedál bylo možno regulovat množství paliva a vzduchu, které se v komoře mísilo. Ventil plynu také pouštěl směs vzduchu a benzínu do válců. Tady vidíte vstřikování paliva. Každý válec má samostatné vstřikování paliva. Tady je rozvod, tady je vyrovnávací rozvod, tady je blok motoru a tady je pumpa na vyrovnání tlaku. Takže jakou má tento komplikovaný systém výhodu? Toto auto ujede na litr 10 kilometrů a tohle možná tak 5 až 6. A důvodem je, že palivo, které se v motoru nespálí, prostě projde do výfuku a čoudí a krásně voní. A každý si říká, bože, chci staré auto. Tady u toho nic neucítíte, protože je to dokonalý stroj. Takže spálí každou poslední kapičku paliva. To je jistě dobře. Horší je, že na tomhle můžu něco udělat a dokáže to hodně lidí. Na tohle potřebujete vysokoškolský titul a laptop. Další případ souboje mechaniky a počítačů. Pro některé lidi nemohou počítače nikdy nahradit oduševněný řev motoru a povědomí odér výfuku. Ale auta neprošla změnami jen vevnitř. Také nárazníky a barvy se vyvíjely. Představte si dnešní dálnici plnou těchto dinosaurů s olověnou barvou a kovovým nárazníkem. Některé ze zajímavých příměsí, které se používaly, byly kovové piliny, rybí šupiny, které se do barvy přidávaly kvůli vzhledu. Základní barva byla olověná, nyní se přešlo k barvě na vodní bázi. Tvary karoserie a vzhled nárazníků procházely změnami, které odrážely měnící se vkus a stále se zlepšující bezpečnostní výbavu. V 70. letech, když se zavedly bezpečnostní standardy, byly zavedeny nárazníky pro nízké rychlosti, které, když se přidělaly na existující modely aut, vypadaly dost nevábně. V 70. letech přišel nárazník s tlumičem nárazů a začaly se přidávat gumové proužky napříč chromovým nárazníkem, což se stalo standardem i pro budoucí vozidla. Toto je Porsche Speedster z roku 89, má gumový pás po celé délce a žádný chrom. Toto je Ford Mustang z roku 2006 a u něj vidíme nárazník z laminátu naproti chromovaným nárazníkům a není na něm žádná guma. Ale od začátku. Předtím, než si můžete vychutnat moderní spalování a bezpečnost, musíte do auta nastoupit. Dokonce i to se změnilo. Téměř u konce jsou tak dny kovového klíče ke dveřím a zapalování. Pořád ještě je zámek na straně řidiče, ale na straně spolujezdce už žádný neuvidíte. Za chvíli se podíváme, co ukončilo éru klíčků k zapalování. Dálkové zamykání se poprvé objevilo na počátku 80. let. Nejnovější luxusní auta, co dnes sjíždějí z továrních linek, mají něco daleko pohodlnějšího. Toto auto bylo zamčené, ale vycítilo moji přítomnost a tak se odemklo. K tomu došlo pomocí tohoto chytrého klíče. Nemusel jsem ho vyndat z kapsy, nemusím dělat nic, jen ho mít u sebe. Otevře mi sám auto a nastartuji jen pomocí tohoto tlačítka. Zbytek obstará auto. Nemusím nic nikam strkat. Nazývá se to technologie chytrých klíčů. Jednou se možná budou všechny dveře otevírat instinktivně. Ale do té doby nám může postačit plastová vstupní karta. To ona poslala miliony kovových hotelových klíčů a přívěsků s číslem pokoje do šrotu. Na konci 70. let začal v boji s krádežemi klíčů a následnými krádežemi v hotelích zámečnický průmysl nahrazovat kovové klíče programovatelnými plastovými kartami.
Hotel Flamingo v Las Vegas má přes 3400 pokojů a ročně vydá 2 400 000 karet. Při registraci se dostaneme ke klientově rezervaci. Přepneme do aplikace k výrobě klíče, přiřadíme nový klíč a máme hotovo. Počítač naprogramuje magnetický pásek na karetě a uloží datum příjezdu a odjezdu stejně jako sekvenční číselný kód daného pokoje. Zámek si pamatuje, jaký klíč k němu patří podle sekvence posledního zákazníka. Jelikož ty klíče vyrábíme přímo dole, tak budeme dalším nositelem této sekvence. Abyste mohli vstoupit do pokoje, musí se vám ukázat zelené světlo. Kdybyste zkoušeli vstoupit do pokoje pomocí špatného nebo starého klíče, ukázalo by se vám žluté světlo a vstoupit byste nemohli. Když klíč nesprávně vložíte do zámku, ukáže se vám červené světlo. Z karet, které Flamingo vydá, hosté 400 000 už nevrátí. Při ceně 4 centů za kus to hotel stojí $16 000 ročně. Ale to je malá cena za zvýšenou bezpečnost a pohodlí ve srovnání s kovovými klíči. Takže jak dlouho potrvá, než spolehlivý kovový klíč vymizí úplně? Skutečné kovové klíče, které máme dnes, budou postupně mizet, ale půjde to pomalu. Důvodem je, že spousta z nás pořád má domy a věci, které vyžadují kovový klíč a přiznejme si to, vyměnit všechny zámky v domě a tak to není něco, co by lidé udělali hned. A také je nutné zmínit onen uklidňující zvuk při zamykání zámku. Když se konečně rozhodnete k výměně starých přístrojů za nové, jak zajistíte, aby se nikdo nedostal k informacím na těch starých? Jestli máte stále hudbu či videa na zastaralých médiích a vaše přehrávače se obrátily v příslovečný prach, máte důvod zoufat? Nebojte se. Existuje způsob, jak zachránit a zachovat vaše poklady na modernějších médiích pomocí hardwaru a softwaru na přenos médií. Je nám jasné, že každý má nějaká stará média, ať už desky, videokazety, audiokazety, a ty se sice skladují, ale nemohou se přehrávat. Přístroje pro přehrávání těchto médií neustále mizí. Tak nás napadlo vyvinout přenosovou technologii a vrátit těmto věcem účel. V podstatě vezmeme analogový formát a změníme ho na digitální formát. Takže se zde vlastně stará škola setkává s novou. Dok na LPčka je nejjednodušší způsob, jak přetáhnout hudbu z desek do digitálního formátu. Nahraje se soubor typu WAV, který pak můžete dále upravit v počítači a nebo ho jednoduše přehrát na svém iPodu. Jelikož předpokládali, že někteří uživatelé mohou mít s technologií problémy, udělali ji stejně prostou, jako je instalace programů na váš počítač. Jakmile skončí nahrávání, můžu tam zadat jméno autora a alba a název písničky. Konvertor z kazet na počítač funguje podobně. A teď mohu vyhodit tu starou kazetu, protože už je to všechno digitální. Ale ne všechny vzpomínky jsou zvukové. Pravděpodobně máte doma videokazety s cennými vzpomínkami. Konvertor z VHS do počítače dokáže tohle vměstnat do tohoto. Můžete nahrát tisíce videí na svůj pevný disk a jakmile je máte na disku, můžete je vypálit na DVDčka či nahrát do přenosného přehrávače. Všechna vaše data tak nyní mohou být v počítači. Ale co se stane v budoucnu, až zastará i váš počítač? Je nevyhnutelné, že se jednou budete muset s vašimi milovanými elektrohračkami rozloučit. Máte na výběr. Můžete je hodit do šuplíku či do smetí, nebo jim můžete dát důstojnější a odpovědnější konec, jaký si zaslouží.
Třeba je odnést do recyklačního centra pro elektroniku, jako je Centrum e-odpadu v Commerce v Kalifornii. Naše továrna se rozkládá na 3,5 tisících čtverečních metrech a měsíčně zpracujeme něco mezi 100 až 150 tunami elektronického odpadu. Toto pohřebiště přístrojů slouží jako shromaždiště starých věcí, včetně televizí, počítačů, kancelářského vybavení a mobilů. Nejběžnější věcí, co tu máme, jsou staré CRT televize. Těch máme okolo 5 tisíc ročně. Tyto televize patří mezi 27 milionů televizí, které byly ve Spojených státech vyhozeny v roce 2007. Takže co se s nimi a ostatními věcmi stane? Zvážíme je, rozdělíme a pak je pošleme na rozebírací linku, kde se oddělí kovy a plasty, vyndají se desky s tištěnými spoji, sklo, prostě všechno se rozebere. Představte si to jako výrobní linku, jen obráceně. Tento proces se provádí z velké části ručně, aby se nepromíchaly recyklovatelné materiály se škodlivými, jako je třeba olovo v CRT obrazovkách. Některé znovu využitelné komponenty se musí pro snadnější přepravu slisovat. Představte si obří lis na odpadky, ale na plasty a kovy, které pak pošleme dalším zpracovatelům, kde je rozstaví a znovu využijí. Možná, že existuje život po smrti, ale opatrně, protože některé zastaralé komponenty mohou obsahovat důležitá data. Jelikož má každý na počítači citlivá data, ať už osobní či obchodní, tak je nutné při recyklování požádat zpracovatele, aby disk fyzicky zničil. Vymazání nestačí. Během recyklace vyjmeme pevný disk z počítače a na přání ho můžeme zničit vyvrtáním 3 děr do samotného disku. A data jsou tak ztracena. Ale nejenom data se mohou dostat na špatná místa. Rychlost technologických změn a zastarávání má samozřejmě i svoji stinnou a velmi špatnou stránku. Některé ekologicky a společensky nezodpovědné společnosti vyváží vyřazenou elektroniku do zámoří, kde je rozebírána nebezpečně a často dětmi, co dostávají jen pár haléřů denně. Existuje hodně takzvaných recyklátorů, kteří posílají elektronický odpad do nerozvinutých zemí, které nemají tak striktní pracovní a ekologické zákony. Takže dnes existují vesnice, kde lidé pálí desky s tištěnými spoji a vdechují toxické výpary a odpad tak kontaminuje jejich vodní zdroje i půdu. Nicméně firmy jako my využívají služeb spolehlivých partnerů, kteří mají vysoce vybavené továrny na zpracování nebezpečných materiálů. Dnes, kdy se technologie vyvíjí rychlostí světla, není dobré se příliš vázat na své televizory a mobily, protože jejich dny jednou skončí. Jsem si jist, že na naše laptopy a MP3 přehrávače bude za 10 až 20 let padat prach. Změny a inovace se nezastavují, naopak zrychlují. Připravte se. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio Grand Dubbing v roce 2010.